Navzdory moderní zabezpečovací technice a zámkům tradiční vykrádání bytů, rodinných domů a dalších objektů stále vydělává. Lupiči lidem a firmám ukradnou miliardy ročně, zpětně se najde ale jenom zlomek. Stoupá také agresivita a krádeže s následným fyzickým napadením. Jste sama doma s dětmi? Místní domobrana je víc než spoléhání na policii nebo bezpečnostní agentury. Nenechte nic náhodě a hlídejte svůj majetek a zdraví společně. A to vše pomocí našeho hlasového zařízení Defender. Okamžitě běžte pryč. Policie je na cestě. Sousedé a kolem jdoucí se chystají vás zadržet. Nechte všechno být. Denisova 2. V tomto domě je zloděj. Přivolejte prosím pomoc. Denisova 2. V tomto domě je zloděj. Přivolejte prosím pomoc. Sousedé i kolem jdoucí vás pomocí Defenderu chrání 24 hodin denně. Přivoláte si pomoc v každém okamžiku. Během roku se uskuteční víc jak 55 000 vloupání do nějakého objektu. Zloději nakradou i 2 miliardy korun. Policie zajistí věci jen za několik milionů. Vyloženě do rodinných domů a bytů se bytaři vlámou ve více než 9 000 případech za rok a způsobí škodu téměř za 0,5 miliardy. Zpět se poškozeným vrací majetek tak za 1 000 000. A to není mnoho. Nebuďte mezi nimi. Pomocí našeho zařízení Defender si ochráníte společně domy, byty, garáže, kolárny a kočárkárny, stavební dvory i obchody. Všude jsou nějací lidé, kteří jsou blízko a pomůžou vám. Jen musí vědět, že vám někdo usiluje o majetek nebo o zdraví. To vám zabezpečí náš Defender.